úterý 25. dubna se na chodovských základních školách konal zápis žáků do prvních tříd pro školní rok 2023-2024. Přestup dítěte ze školky do základní školy je nejen pro něj, ale i pro jeho rodiče velkým mezníkem v životě. Základní škola školní se snaží, aby přestup byl pro děti co nejschůdnější a nejvlídnější. Při zápise paní učitelky vytváří příjemné a laskavé prostředí, nabízejí zajímavé činnosti, při kterých děti ani nepoznají, že se vlastně učí. Děti se seznámí s prostředím školy a zábavnou formou se ověří jejich komunikační schopnosti, manuální zručnost, orientace v prostoru a udržení pozornosti. U mikrofonu mám zástupkyni ředitele základní školy školní Hanku Jírovcovou. Mám dvě početní otázky. Ta první je, kolik celkem pozvánek jste budoucím prvňáčkům poslali? V letošním školním roce jsme rozeslali necelých 60 přihlášek pozvánek. A ve školním roce 2023-2024 kolik počítáte, že otevřete prvních tříd? Počítáme jako každý rok se dvěma třídami. Líbí se ti tady ve škole? Ano. A co se ti tady líbí nejvíc? Jaký jsi dělal úkol třeba? To psaní. Psaní tě bavilo? Ano. A těšíš se do první třídy? Ano. U mikrofonu mám paní učitelku Jitku Schillerovou a je to paní učitelka páté třídy, což znamená, že letos se svými žáčky končíte. Oni potom už další školní rok půjdou na druhý stupeň. Je to loučení smutné? Těšíte se na ten nový školní rok? Tak určitě se těším na nový děti, který tady teď poznávám při tom zápisu. Ale smutný to určitě bude, protože 5 let jsme byli super parta, super rodiče, šikovní děti, takže mi bude po nich asi fakt velmi smutno. Proč tady dneska seš, víš to?
protože je mi 6 a na zápis. Proč tady dneska seš, víš to? Protože na zápis do školy. A těšíš se do školy? Ano.